tady Frank TV. A vítám vás u nového videa. A dneska tady formát videí, který se jmenuje Ask Frank. Takže nebudeme to zdržovat. A jdeme na to. Takže první, máš velkou prdel, máš velkého šulina. Máš velkou prdel, máš velkého šulina. Tak to si já nemyslím, ty, Lauro 8. Protože já si myslím, že mám docela malý ty věci, to jsem říkala. Udělej si fixou kníra, to je asi úkol. To bude v úkolech, jo? To bude v úkolech, protože tohle je ask a ne úkoly. Natočíš Let's Play, ano, já jsem myslela Let's Play. Let's Play už mám natočený, ale ještě nevím, kdy ho vydám a možná budu natočit ještě Let's Play, hodně možná, protože Let's Play jsou dobrý. Takže zařvi z okna a natoč to, že jsi gay. Taky budu dělat v úkolech, protože tohle je fakt, to jsou ask a ne úkoly, lidi. Uvědomte si to. Dej si do pusy lžičku pepře. To bude v úkolech, ty bož! Pošlem si balík. Možná si pošlem balík. Jaká je barva? Jako asi moje, tak jako moja hodně oblíbený bude třeba černá, ale spíš ta modrá, tmavě modrá. Jo, to je dobrá. Jaká je nejhračka? Tak moje nejlepší hračka je asi takovýhle plišáci Kačera Zajíc. A pak asi panka, protože ty vok! Mně se tady furt vypíná notebook, který tady mám. Kam pojedete na dovolenou? Tak jako letos mi pojedeme, já už tam asi počtete, na Gargano, Villaggio Lido do Itálie. A bude tam určitě hodně dobrý, je tam moříčko a je to tam hezký hrozně. Už jsem tam byl několikrát. Máš nevlastní sestru? Tak jako nemám nevlastní sestru. Musím se přiznat, nemám nevlastní. Nekecám, mám nevlastní sestru. Moje nevlastní sestra je ta Lupo Severy, ale nebydlím s ňou. Ale bydlíme skoro, se chodíme a no. Máš nevlastního bratra? Můj nevlastní bratr je TonyXticket.cz, ale taky spolu nebydlíme. Takže můj nevlastní bratr je TonyXticket.cz a už se mě na to lepejte! Máš... Cože? Máš nevlastního státy? What? 85. Nevlastního táty mám? Jo, mám nevlastního táty, nebudu to rozebírat, kdo to je! Zase ten notebook.
Máš holku? Jo, mám holku, jmenuje se Nela. A je hezká. No, točil jsem video pro Nelu, tak se podívejte. Kolik je let? Mně teda teď bude v červenci 9 roku let. Jo, takže dej si do pusy 5 ledů, dej si do pusy 10 večer. Kdy bude Kuchtíme s Frankem? Kuchtíme s Frankem bude, nevím, jak to rozmyslíme. A teď musím mít na oběd, takže pa. Se loučím a čus.